Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. A kde je ten váš krasavec? Jak to vidíte, no. Nemá to moc najeto. Vzal jsem s tím jenom do obchodu, popsal do hospody. V zimě nejete. Dobré, to vypadá moc dobře. Je to spolehlivý vůz. Akorát nevím, jak v zimě topí, no. Protože jsem v zimě s tím nejel. Jo, vypadá to nádherně, ale co se stalo s těma dveřma tady? Ale to jsem byl u samošky a nějaký děda to nevybral a přibral mi to, no. Aha. Ale to se na to lepne kosy kytů. Nic hrozného. Jo, jo. Nic hrozného, to je povrchovka. Ty, a proč tu máte závodní sedačku? Není závodní, to je ortopedická sedačka. Já jsem měl problémy ze zády, kluci říkali, že ta je nejlepší. Aha, tak to všechno vysvětluje. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, anebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, anebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čus, vítám tě u druhého dílu s Lexusem. Za prvé bych chtěl strašně moc poděkovat, protože tam je přes 5000 komentářů, takže dneska budeme vybírat výherce soutěže, protože si prozradíme, za kolik jsem tenhle pekáč koupil. Ale ještě než předtím, než půjdeme na garáž, řekneme si, kolik to stálo, vyhlásíme výherce a povybíráme nějaké díly do auta na race shopu a řekneme si, co o tom budeme všechno dělat. Plus v tomhle díle mi budete psát do komentářů, co všechno na tom autě budeme upravovat a spolu se pamatujeme na ten race shop, takže jdeme si auto umýt, dáme mu trochu lásky, ať vypadá aspoň trošičku hezky, protože všude je listí a nehorázný bordel a pojedeme na garáž, takže jdeme na to. Normálně, a já to ani neuznávám, mít na myčce kartáčem auto, ale u tohohle si to můžeme dovolit. Jinak, jako na hezké auto s hezkým lakem bych to určitě nedělal, ale víme, v jakém stavu je tenhle lak a myslím si, že s tímhle spíš dostane... To je první auto, co jsem viděl mít kartáčem. Že tady není podle mě díl, který není rozpraskaný. Ta kapota je třeba fajn. To tam... To nechám. Tak, máme umyto. Podle mě v životě to auto nedostalo těch peče. Skoro zmizely ještě ty praskliny a všechny věci. A mě by reálně zajímalo, co pod tím je. Tohle je folie a pod tím bude podle mě halda kytu. Hromada kytu. Hej, to bude strašně fajn v zimě, jak pod to zaleze ta voda a zmrzne to. Bude to. Až jsme se možná mohli... No, nevadí. Každopádně, jedeme teďka na garáž. Jdeme se na to auto podívat a jdeme si vyhlásit tu soutěž. Takže, let's go. Tak, protože jste se zbláznili a je tam přes pět tisíc komentářů, tak já jsem se rozhodl, že to udělám tak, že jsem si to seřadil teďka od nejnovějších. Sjedu úplně dolů a první od spodu, na kterého narazím, že trefil tu cenu, tak vyhraje mikinu dle vlastního výběru z e-shopu. Jste blázni, já to nechápu. A? Husté. Jinak cením, že tam spousta lidí psalo, že jsem to koupil za 5 nebo za 7 tisíc. Kdyby byl Lexus za 5 nebo za 7 tisíc, tak bych to okamžitě řešil. To je husté, ale není to tak. A tady David jeden. David Podlomítka je hodně blízko. Xentai blízko. Ale já si myslím, že určitě ta suma padla přesně. 1300. Styl. Hodně jste psali v rozmezí od 20 do 50 a trefili jste to, protože je to v tom rozmezí. Jinak ty Lexusy se pohybují, si myslím, že tak od 9
8-9 tisíc zlotých se dají prostě sehnat, něco takového. Podle mě to bylo buď za odvoz nebo za přepis. Jinak neberu v potaz takové to, já si myslím, že je to 25 až 30. Já jsem říkal nejbližší částku. A Roman Dirnbach je docela blízko, ale o kousek, já si myslím, že tady bude přesná částka, nevěřím tomu, že by nebyla. Oh, Milan Kříž je zatím nejblíž, o 500 se netrefil, Milan Kříž, ale uvidíme. Hej, to mi neříkej, že by nikdo nedal přímo tu částku, to byla moc halus, z 5000 komentářů. Ej, o 1000 tu všichni dávají, o ale Milan Kříž zatím nejblíž, od 500. Maďa Jr. dal částku a napsal tam i s cestou, takže je to jako dost relevantní, ale nemůžeme to tak brát, furt je ten klučina Kříž úplně nejblíž. Ah! Mám to. Takže, výhercem mikiny dle vlastního výběru z nové kolekce na našem shopu je Adriany SS. Gratuluju, kámo, komentoval se před 4 dnama, takže už to je nějakou chvilku. A to je vlastně 4 dny zpátky jsme to tak vydávali, ne? 4-5 dní. Takže hned první den, gratuluju ti. A ta částka, za kterou jsme to dovezli, je 34 tisíc korun. Což mi přijde docela dost směšné na to, kolik ty Lexusy stojí. Ano, je tam kosmetika, jsou tam brzdy na udělání a jsou tam jako nějaké věci na popravení. Ale za ty penízky, winter package a auto na zábavu je to podle mě úplně super. Hlavně když se podíváte, kolik v dnešní době už začaly stát kompakty a tady tyhle auta, které kdysi se kupovaly za krabičku cigaret anebo za 5000 korun, tak už je to podle mě super cena. A hlavně, jak říkám, je to nejlevnější Japonec v zadokolce, co si můžete koupit. Já si myslím, že ten 2 litr, já jsem už psal Erikovi z EcoGarage, zkusíme to trošičku poladit, protože tam je VVTIčko, a to znamená, je tam časování, takže to tomu dost pomáhá. A chcem to trošičku zkusit poladit. Samozřejmě jsou i podle mě motory v lepší kondici, které mnohem líp pojedou, a tam si myslím, že to bude driftovat pěkně, protože třeba jsem našel klučinu. Dáme tady, já to najdu a dáme tady přímo záběr od něho. Ale na Plzeňské Babě s IS 200, kamo, ano, má jel tu trať. Jakože trošku se trápil, ale jelo to. Pustíme si teďka to video. Emko to tam stříhne. A je to husté, že to prostě projel. Jako, ano, trošku se to trápilo to auto, ale prostě to dal na dvojku a relativně si s tím i hrál, takže to bylo, jakože to mě dost utvrdilo v tom, že to prostě půjde. A já si myslím, že když zpevní se celý spodek auta, to znamená tvrdý podvozek, který samozřejmě není tolik funkční, ale na ten drift je to super, poliuretany a stabíky, tak to auto se zpevní a bude to líp přenést ten výkon na ty kola do driftu a bude se s tím dát driftovat, takže za mě cool. Já bych chtěl, ať mi teďka v tomhle videu, chci, ať si spolu domluvíme, co tam všechno budeme upravovat, takže mi pište do komentářů pod tohle video, co všechno na tom autě upravíme. Za mě určitě uděláme podvozek a nějaké tyhle věci, půjdeme teďka se kouknout na race shop a možná bych se vyhecoval do nějakého bodykitu a tady těch věcí. Je to on kamo takové úplně nechutně velké lemy. Protože ten jeden bok je takový dojebaný, ale mě se to tam moc dávat upřímně nechce, jo. A pojedem pro kola. Možná pojedem pro kola ještě v tomhle díle, protože jsem našel v, kde to je, Marianku? Ve Zlíně. Ne ve Zlíně, on to říkal, Vizovice, myslím, někde tam. Jsou úplně nové kola za 950 korun kus. Já mám úplně brutálně přebombené lemy. Jsou 10 cm kam. Já si myslím, že to nebude hezké, ale leží mi tam v regálu a musel bych tam dát, jako já mám na to hrnce kola, ale zase, když tam dám ty kola, pro které jedem, tak by to nebylo úplně ideální. No, krasavec! Podrž to pachoťačku tady? Ne. Určitě to tam dávat nebudem. Okay? Vůbec to tam dávat nebudem. Určitě ne. Ne. Já jsem z toho objednal z recese, abyste to chápali. Hej, to tam určitě dávat nebudem. Ale uděláme to tak, že tenhle díl teda pojedeme se pát na ty díly, probereme, co by se tam mohli všechno dát a zajedeme pro ty kola. To si myslím, že bude super. Takže asi jedeme na kancel. Tak, jsme na kanclu. Tady máme ty originál Renault Roty, na které se jedeme podívat, no spíš pro které jedeme, protože tam není moc co řešit. Za prvé cena je 950 korun za kus, za druhé nemůžu mít větší než 16 skrze ty gumy,
které mám načítované na ježdění na zimu, protože mají takovou kostku velkou a mega skvěle fungují. Ukážem si je potom na garáži. A proto tam jsme na 16. Takže teďka se jdem podívat, co všecko základního první objednáme na Lexe, protože podvozek je tam úplně off. Dneska objednáme pár jenom základních věcí a potom i do popisku, do komentářů pište, co bychom měli ještě upravit na tom autě. A já to budu upravovat podle toho, jaké budou nejlepší komentáře a co z toho vyberem. Takže co určitě musíme teďka objednat je podvozek. Já jsem už trošku sondoval a zjistil jsem, že není úplně stavitelný podvozek. Je to Lexus? A tady je. Dobré, dobré, dobré. IS. Jo. Tak to by se měl dražší podvozek pomalu jak auto. A tady je nějaký. Sportovní stavitelný podvozek MTS. Já jsem objednával teďka na jedno auto MTSO Street. A upřímně je to úplně totální bullshit, ale to auto je těžké. Ale jdeme se to chovalo na cestě jak basketbalový balon. Úplně jak to bylo hrozné. Pak jsme na to objednali verzi Sport a je to o něco lepší. Ale je to podle mě tím, že to bylo na těžší model auta, nebyla to 36-46. Ale tak je to bez takový základní basicový podvozek, něco jak TAčko, které tady není na tohle. Takže bych asi vzal buď to MTSO, anebo si pamět, co to ještě je. Tak, MTS, TAčko, ukaž. To je sice s pevným snížením, ale jdeme po ceně, protože to je winter package. Lexus. No, tak to je jasné. Já počkej, dočasně nedostupný. No a zkusíme napsat klukům, protože 8700 je rozhodně lepší než 15000 na winter package. Samozřejmě TAčko bude spíš na to, že to jako snížíš dolů. Nemůžeme tady od těch podvozků čekat, že to bude úplně brutálně fungovat. Na to naše stokování na benzínce a klouzání na sněhu, to úplně bude dostačovat. Zkusíme klukům napsat, jestli mají to TAčko skladem. Sice tam je pevné snížení, ale když to vezmeme, udělat Flex a Racing. No, uvidíme. Takže podvozek napíšu klukům, ten je jasný. Potom, co vás možná překvapí, tak je Raidy, protože hned si je najdem. Určitě 36 znáte všichni, že jo? To je klasika. Klasika, adaptery, S36, S46, nejlevnější varianta, 941 korun. Nekupujte si hliníkové, protože oni se časem vychodí ty konusy a pak to nefunguje tak, jak má. Takže lepší si koupit železné nebo kovové. Tyhle jsou třeba super. Tyhle fungují skvěle, nemusíte tam dávat ani ramena. Sice stojí trojku, ale nemusíte dávat ramena ze 46. Lexus má redukce na Raidy za 3962 korun. A nebo potom samozřejmě Lock Kit za 42 000 korun a ten si kupovat na zimu nebudem, protože škoda. No. Kamu to by bylo přefouklé to auto úplně. Ale bylo by sranda. Jo, tak jako funguje to skvěle. A nemyslím si, že potřebuji závodní nápravnici a těhly a všecko na winter pekačkám. A tyhle redukce jsou na 25%. Pasuje to na Chaser, Mark 2, Cresta, IS200, IS300. Jako za mě za 3900 korun mít Raidy na Japonce. Za mě top, tak to určitě budem objednávat. Takže máme podvozek, máme Raidy. Co je na zváženou, je sedačka. Ručka tu bych objednal. Krištof mi tady radil, že bychom ji měli objednat. Já si myslím, že na winter package by rozhodně měla být ručka. A ta sedačka je spekulativní. Samozřejmě je to mnohem lepší, když jezdí v sedačce. K tomu určitě pásy. Takže máme vybraný podvozek, máme vybrané Raidy. A když ty mi teď napovídá, že musíme vybrat ještě ručku, já jsem rozhodně 100% rozhodnutý, že chci IRPčko, protože mám tu hydru úplně v každém autě. A reálně je to nejlepší rukav, který jsem kdy měl. Jo, jinak na Race Shopu mají teďka ruční brzdy na gaming normálně. To si můžem taky potom jednu objednat, protože mě zajímá, jak funguje. Rovnou ji tam hodím do košíku a ti vám udělám recenzi, protože spousta lidí se mě ptá, kde pořídit hydru na ježdění na kompu, tak tahle by mohla být cesta. Tak, ne, neříkej mi, to mi neříkej ani ve srandě. Za mě tohle je nejlepší hydra, kterou jsem kdy měl. A jak říkám, mám ji už ve více autech, funguje skvěle. A spousta lidí si říká, proč kupuješ tak drahou hydru? A já říkám, hej, pojď sedni do auta a já ti to ukážu.
a prostě jedeš a jedním prstem zatáhneš a zabrzdíš. To je úplně fakt masakr. Já vím, že stojí víc peněz, ale je to prostě funkční věc. Hlavně, co je důležité, tak hydru si můžete kdykoliv z toho auta vytáhnout, když ho budete prodávat. Takže si ji můžete nechat a víte, že máte funkční věc, která vám prostě vydrží. Rozhodně chci IRBčko. Stopero. Protože vím, že po zimě ho vytáhnu a dám ho když tak do nějakého auta, nebo budu mít jako náhradní nebo cokoliv. Takže máme rejdy, podvozek napíšu klukům, ať vezmeme to TAčko levné, ať to nehrotíme. Máme tam ještě ručku na kompa a sedačko a tady ty věci bych nehrotil zatím. Ozval se mi po prvním videu klučina na Instagramu a tiskne mi teďka na budíky, jak tam nemám ten display, tam mi tam tiskne konzoli na budíky, takže možná budeme mít budíčky. Jen tak prostě. Tyhle volanty s tím odsazením, já jsem si všiml, že spousta lidí v Lexusech má spíš rovné anebo jenom maličké odsazení. Já si myslím, že to je proto, že když tam dáš velké odsazení, tak to máš fakt blízko u sebe, že je to tak stavěné. Jinak tyhle volanty s tou výšivkou tady dole, tak jsou úplně nové a no, mají tam kluci chvilku, ale je to z nové kolekce a jsou zesílené. Všechny mají zesílené plechy, takže jsou fakt mega pevné. Ale já nevím, jestli objednávat do Lexe. Ne, tenhle mě trošku baví. Díval se na to vnitře? Musíme vyzkoušet odsazení. Vezmeme volanty, co máme, protože máme tyhle barevné. A zkusíme tam dát větší odsazení v dalším díle. Takže volant ještě uvidíme. Když tak si můžete podívat na Race Shop a napsat mi do komentářů tady kód produktu. Tady tohle IDčko. Mi můžete napsat do komentáře. A uvidíme, třeba objednám podle toho, co vyberete vy. Můžete úplně jakýkoliv volant, random. Za 20. Nemůžem, kamo, z toho udělat dražší věc, než je to auto, chápeš? To nejde. Vybírejte ten pěkný Momo s těma okruhama a já si ho pak vezmu. Ach jo. Dobré, já si myslím, že máme z Race Shopu asi všecko tím pádem, protože zbytek věcí, jestli si myslíte, že mám něco objednat, tak vypište do komentářů. A co bych ještě chtěl, tak uvažuju, jestli tam dát nějaký body kit. Vím, že je to na zimu úplně zbytečné, ale nějaké laminatové narazníky, mě se líbí strašně tyhle. Tak, tady tenhle. BN kit, Lexus IS200. Lexus IS200, BN kit. Já ho mím o dost levněji, než tam je ta částka. Jakože o dost. A vypadá skvěle, mě mega baví. Prostě úplně obyčejný bacon, víš co? Je to pěkné, no? Je to prostě čisté, jednoduché, za mě cool. Za mě je to cool. A úplně to změnilo to auto. Když se prostě narazník vypadá, prostě je taky. Je to boží úplně. Jako na zimu to není úplně praktické, co si budem. No, ale to asi nepřežije moc dlouho. No, ten předek bude asi dost trpět. Dobře to vypadá ten bacon na tom. Jo, ale nefest pěkný. Ten výfuk se mi teda moc nelíbí, jak mám vyřezaný. Já bych spíš ne, jenom, tak, jenom dvě roury, kamo, tak normálně tohle. No takové. Ale kdyby už to vyřezal aspoň rovně dolů. Jo, jo. S tím. Ty kola na tom mrtě sedí. Ale je to dobré, moc je to dobré. Ty kola jsou mega pěkná, ti Japonci. Hej, ten Lexus prostě. Jako má to něco do sebe. Ale ne, že to není jakoby tak přehypované auto, víš, že to jakoby nemá u nás moc lidí prostě. Víš, ale prostě není tam, neviděl jsem žádnou složku prostě na pěkných kolech, na tom bejknu. Ale určitě to bude, jako třeba to bude, já neříkám, že ne. Jenom prostě neviděl jsem na srazech nikde. Hej, to má být nějaká buchta, ne týpek, tak. A už jde, to jsem chtěl jízdní záběr. To je prostě styl, kamo. Jo. Tohle. On to no má jo, kruté je to auto, kamo. Lambo dveře styl. Jako, ono, když se často podíváš na ty auta, které jsou fakt složené na zemi a přesně vidíš eskapásky prostě a popraskané věci, ale to k tomu prostě patří. Ten... No, takže uvažuji nad tím bacon body kitem. Já vím, že na zimu to není třeba, ale mohlo by to být fajn. Tady můžeme vidět zrovna, když jsme u toho, tak tady nějaký typek má podle mě hodně složené bávko. Dívej se, jak to má snížené, kámo. Styl, přesně tak. Pěkně po zemi a na jo, sněhu. Jo, ale tak končíš ve škarpě, tak to jo, bude. Jo, to půjde, no však jo. A to bych chtělo možná to tam dát, fuky, jak to, má to tam možná bych chtěl dát ten body kit tak, že půjde fakt nějak lehce sundávat, víš? Že upazíš. Vlastně já jim uvažuju, kamo, že bychom to mohli dát tady na tohle. No ty držáky ne, co má Race Shop, ty cvakáci, co máš na 36 na předním narazníku. Jo, jo. Ty jsou dobré. Pod čím to bude? Exteriér. Hej, to je největší vychytávka ever. Je to tahle věc. Tady je to na kapotu aj. Ale tohle je skvělé, protože
To funguje vlastně tak, že do nárazníku našroubuješ, tady říkáme tomu lentilka, na druhou stranu dáš tu závitovku s tou kuličkou a ty to nacvakneš, ono to zacvakne do sebe a drží to úplně skvěle. Ale záleží, napište mi do komentářů, jestli máme hrotit ten bodykit, nebo ne. Mě to zajímá. A fakt mi pište jakoukoliv jinou úpravu, která si myslíte, že by tam měla být. Já jsem si říkal z prdele, že dám i neony, kámo. Každopádně, základní věci máme, jak jsem říkal, podvozek, hydra, rejdy a nabana volant. A hasičák nemáš. Hasičák, vidíš to? Hasičák objednám rovnou. To je jako věc, která se vždycky hodí. Voste hasičák v autě. Je to prostě věc za relativně pár korun a prostě může ti to zachránit auto, anebo i život. Pro dnešek to je úplně všecko. A co se týká nakupování na dyshopu, za chvilku pojedeme pro kola. A pokud budete chtít, tak můžete takhle v košíku dát souhrada 09 a hodí vám to automaticky slevu plus poštu zdarma na váš nákup. Takže můžete ušetřit něco na stavbě, plus tu ještě dárek dokonce. Tak jo, tohle je všecko, jdem to objednat a vyražíme pro kola. Tak, nakládáme kola. Pan nám je nechal u brány, akorát jsme zvonili na jeho mamku a ta nám je dávala. Říkám pan, protože to byl fakt nějaký pan. A 950 Kč stalo kolo, jsou úplně nové a jsou to jakoby insignie, ale jsou z Renaultu. Tady je Renault. Ale jsou hrubší než insignie mi přijdou. Takže zkusíme, mám insignie na 36. Středovka je trošku větší, ten na vymezovací kroužky, ale každopádně na zimu nové kola, nové plecháče za 3,8 vlastně jsem dával. Mně to přijde cool. A hlavně to na těch kolech bude vypadat dobře jak svině. Sice jsou to jenom 16, ale jsou to proto, že si ukážem takové moje cheatové gumy, které mají úplně skvělý vzorek. A ty se dějí jenom největší v 16, takže jsme chtěli 16. Ale můžeme to zhodit na zem. Takže já chci totiž, já už jsem to říkal v prvním díle, dělat cestáře tady ve Frenštátě s tím Lexem. Kola máme, mise je splněna. Tak, jsme zpátky doma. Kola máme doma. Na začátku dalšího dílu si tam nahodíme pneumatiky a zkusíme si, jak to na tom vypadá. Ale určitě se budu muset hodně snížit dolů, 100%. A to je v tomhle díle asi úplně všecko. Připomínám, píš mi do komentářů po tohle video všechny úpravy, které si myslíš, že bychom na Lexusu měli udělat. A určitě v dalším díle vyberu nějaké úpravy, které na tom uděláme. Tohle je úplně všecko. Takže vidíme se u dalšího videa. Doufám, že ti tato série s Lexusem baví. A doufám, že se uvidíme i v zimě na nějakým eventu, který nejspíš budeme chystat, pokud bude dostatek sněhu. Takže měj se hezky a zatím čau.